Moje babička byla učitelkou hudební výchovy a ještě v 69 udělala výmyk na hrazdě. Ráno jí na ulici kolem jdoucí zdravili. Byla to nejen moje oblíbená babička. Za mlada jezdívala z Kroměříže do Hulína na koni a po večerech tajně tancovala na mlatě. Na poli pracovala od rána do večera už jako malička. Byla to nejen moje oblíbená babička. Jaký je to asi pocit být babičkou? Vědět, že co nevidět do nebe poletí. Prožít 2 světové války, nosit brýle do blízka i dálky, v malém domě bydlet skromně půlku století. Pocházela z Hané, kde se říká so majo, dajo, jatož tak a tak dál. Příběhy, co měla na paměti, vyprávěla mi, když jsem usínal. Jaký je to asi pocit být babičkou? Vědět, že co nevidět do nebe poletí. Prožít 2 světové